Lukáš Vít, nejlepší hráč týmu Black Hawk. Lukáši, prohra 5-2. Každopádně si myslím, že celkem nezasloužený výsledek. Jak to vidíš ty? Nedáváme góly, no. To je většinou problém, no. Prostě nedáváme góly, tak se nemůže vyhrávat. Zajímavý, že tohle říkají většinou hráči a i trenéři po zápase s Bomberos. To jsem včera taky takhle říkal. Každopádně, chtěl bych se tam ten tvůj gól. Krkolomnej, když jsi jel vlastně sám na bránu, dá se říct po klíčce, ale dal jsi to nakonec zádama, myslím, bráně. No, to byla halus jak svině, no. Docházeli síly, no, tak jsem tam trošku sebou šedl a padal to tam, ten halus, no. Co udělat, aby ty góly padaly? Já si myslím, že tohle do brány jste měli, 5 tyček za zápas, to je celkem dost. Důraz před bránou, řekl, že to, by to spravilo, že by tam důrazní a narážet, no, z toho to nebude. Dobře, myslíš, že dneska byli Bomberi jako lepší, by to bylo na světě? Ne, to myslím, že nebyli, ale... A bych řekl, to bylo vyrovnaný, ale prostě individuální chyby, no, to rozhodli. Mám během zápasu se vám zranil jeden hráč. Bylo to složitý tam potom nahrazovat ve 14. chvíli, jak to hrát a stahovat výsledek. No, já už jsem byl tak unavený, že to ani pořádně nevnímal. Já se Rudky viděl dva léta, ale... A to je vždycky náročný, že jo, abych řekl, že po půlce už tak docházeli síly, že jo, hodně teda mě. Tak se bojovalo se, no. Dobrý, Lukáš, že tě nebudu díl trápit. Díky a ať se dál. Je to nejlepší hráč, nechápu proč, týmu Los Bomberos. Nebo já dávám první otázku všem stejnou. Zhodnoť utkání ze svého pohledu. Tak z mého pohledu, tak určitě nutno podotknout, že když jsou okurky v týmu a přijde tě úplně ke komukoliv z týmu jako protihráč, jak to automaticky znamená prohra. Já jsem byl neutrální dneska. No ale stoupil si s tím, tak to je automatická prohra. Stát nebudu, vole. Ale ne, myslím si, že se nám dařilo využívat chyb obrany, která se později zvracela, tudíž i my pomalejší hráči, já s bráchou, jsme měli šanci na nějaký ty úniky, sice jsme je neproměnili. Naše lajna dala jeden gól, jeden dostala, šance byly jako z našeho. Tak určitě, jako dali jsme víc gólů, než soupeř. Já se vrátím k těm tvým únikům. Ty jsi tam měl sám na bránu jednou. Co to probohlo za zakončení, když už se tam dostal? Jelikož jsem na bruslích 6 měsíců se vším všudy. Ale furt se na to vymlouváte, vole, 6 měsíců tak... od prosince už, vole. Už to bude rok a tady takhle utřu. Dobry. Musím říct, že za tu dobu, co jsme v Superlize, což je vlastně první sezóna, asi 6., 7. zápas, tak to je můj první únik. Takže když se tam dostaneš, tak najednou nevíš, co s tím. A jako určitě se nad tím zamyslíš zpátky, tak byla možnost to udělat jinak. Určitě by to šlo udělat jinak. Ale já jsem se dozvěděl, se třeba na ty střelecký, rozumíš, na ty. Já jsem se dozvěděl od trenéra, že jsi vymodlil poslední střídání, kde jsi zase dostal do šance, vole, pak jsi tam dal održku. Je to pravda? Je to pravda, vymodlil jsem si ho. Myslím si, že střela byla dobrá. To byla dobrá, ale 3 metry nad. To 3 metry to nebylo, ale minul se. Já jsem rád, že jsem dostal tu šanci ještě jednu, kterou jsem projevil. Hele, každá tato šance znamená do budoucna nějaký posun. A ještě bych se nezapomněl tvýho bratra, dneska byl trošku nervóznější, na to, že mám Mřížku, tak bych se chtěl furt rvát dneska. Jak bys to zhodnotil? Tak on s tou Mřížkou jako hrdina, jo, tak to jo, to on ví, že na tu trošku nemůže dostat, kdyby neměl, tak to. Ne, ta holka ho tam oťukávala celý zápas. To se nepotřeba vidět. Ta holka ho tam oťukávala celý zápas, tak já věřím, že si to s ní chtěl rozdat. Jako se vší parádou, no. Tak nebudem to rozebírat, tak jenom tady mám myslím snoubenku, ne? Já slyším to mlaskání a myslím, že by se to měli. Tak jo, díky, ať se dáš. Karel Husák. Trenéři týmu Los Bomberos a Black Hawks. Pánové, výhra 5-2 pro Bomberos. Já dám slovo ale vyhrajícímu teďka trenérovi. Zhodnoť utkání. Tak do zápasu zase byla takové lepená sestava, i když druhá třetí lajna byla už, dá se říct, standard. A akorát Beci nám trošku pomáhali z jiných týmů. Já tě přeruším, znojmáci ve druhé lajně to není standard. Standard. Oni už se do té dvojky tlačí, oni chcou být prostě lepší, oni zavařovali dneska, bylo to někde vidět, takže už byli rozbrostení, rozpracovaní, ale měl jsem obavu z první liney, naštěstí kluci se toho chopili dobře, zabojovali. Zápas se vyvíjel, dá se říct, v tom smyslu, že jsme jakž tak bojovali, šli jsme do toho zakončování, snažili jsme se být aktivnější, co se dařilo.
V další části zápasu kluci přestávali, Bruce Lee začal trošku polevili, Sokneř to hnedka využil, začal tam nás docela tlačit, motat. Myslím si, že hodně rozhodlo jedno střídání, kde jsme měli dobře postavenou branku, byly tam tyčky a v tu chvíli jsem přemýšlel, jestli si nám vzít taj nebo ne. Nechal jsem to běžet, počkám ještě jedno střídání a v tom střídání už se to zase otočilo a myslím si, že jsme ten zápas pak dokázali udržet a dotáhnout do vítězného konce. Půl vyčerpávající. Karle? Já samozřejmě jakoby z mýho hlediska zápas relativně vyrovnaný, nicméně myslím, že soupeř byl trošičku lepší, bohužel, jak říká tady kolega, jo, tam těch pět tyček, to hrozně zamrzí, půl volnej, netrefíme prázdnou bránu, opakovaně nějak dvakrát, dvě takové šance, góly jsme dostávali prostě z individuální chyb, jo, vlastně kdy první dva góly, myslím, to bylo z breaku, že obránce střílí na bloky, trefujeme holeně, unik a gól, že to byl myslím ten druhý, první gól, taky nějaká chyba v útočním pásmu naše, co jsme na puku a už jsme toho hráče nedobruslili, dá si říct dva góly takový, že jsme na puku a ztrácíme ho. No a jeden sporný gól, když jo, tam bohužel nějak jsme si natlačili hráče do brankoviště a náš brankář nemohl úplně chytat tak, jak by měl. A sporný gól, nicméně OK, platil a nějaká branka tam padla od modré, z dálky. Ale byly to asi, předcházely tomu nějaké individuální chyby v našem pásmu, kdy prostě nesmyslně se zbavujeme puku úplně naslepo a soupeřovi se to vrací a on nás trestá. Soupeřovi se to vrací v posledních pár zápasů takhle. Každopádně vy jste oba dva zmínili ty tyčky, bylo to v jednom střídání myslím tři tyčky, což asi tam se ten zápas potom zlomil za stavu 2-3 z pohledu Blackhawks. Husto, vy teďka máte náskok na prvním místě. Jaký je cíl posledních pět zápasů teďka, co zbývá? Čtyři zápasy. Cíl je zase protočit všechny hráči, aby si všichni zahráli, jsme zjistili, kdo a jak, je na tom vlastně dobře. Okurky dneska fakt chtěli si říct o místo do playoff, takže uvidíme, jak to bude. Golman mě rád překvapil, dneska jsme se o tom bavili, že Toncek mu dal nízký rating, aby se mu nedával do brány, ale on ve finále bude tlačit asi na Milana, že Milana se začne stávat trojka. Já myslím, že tam stáli všichni tři svatí, ale teďka... No, samozřejmě. Ale ne, jako bude snažit se nějak točit, aby se všichni zahráli a do toho playoff měli možnost jít všichni. Karlech, u vás opačný problém, mám dojem taková negativní série, pár proher, teďka dvě. Ne, nemám pravdu? Ne, dvakrát 5-2. A už vás vyskočili v tabulce i Raptoři, takže u vás je jaký cíl na poslední čtyři zápasy ve hře 12 bodů, dvojka ještě není nějak zabitá, druhý místo. Tam je taky hrozně důležitý. U vás pět zápasů, máte zápas dobrý. U vás pět zápasů, 15 bodů ještě máte ve hře. U nás je důležitý to, abychom se prostě scházeli. Taky jo, ta sestava dneska byla úplně rozsypaná. Soupeř nicméně měl taky tu sestavu úplně rozhozenou, takže to není jakoby výmluva, ale základ je prostě se sejít, jak jsou kusy na sebe zvyklí, aby ta sehranost prostě těch pětek tam byla. Jo, protože ještě sám v průběhu zápasu zranil hráč, tak jsme tam museli nějak řešit a se to rozkopalo vlastně úplně celý. Nicméně si myslím, že jsme tam hodně vyloučených v tom zápasu, tak to nám tam jako určitě taky. Já myslím, že ty sestavy na zápas jsou problému každého týmu, že to vždycky doufá, aby se to nějak sešlo. Pánové, děkuju, ať se vám daří dál. Ahoj.